večer! Sme Spiny M. A K. A ak si myslíte, že sme ušli z ústavu, máte pravdu. Z vedeckého. A chceli by sme vám povedať niečo o metóde NMR. My sme si rozhodli, že pochopíte, co tyhle tři písmenka znamenají. A co pro každého z nás môžou, nebo už sú? Už sú. Už sú, jak sú užitečné v medicíně, při diagnostice nebo při hledání nových léčiv, případně při určování struktur proteinů a nukleových kyselin. Pomiň mi, krystalografie, elektronové mikroskopie, NMR lepší. Takže k věci. Já jsem ještě chtěl říct, že my jsme hrozně vděční za tak inteligentní publikum. My jsme se báli, že tady bude sedět debil, blbeček. Jsem tam nějací dva blbečci vedle sebe, ale vy jste inteligentní, všechno pochopíte, takže dost řečí, jdeme na to. Jdeme na to. Každý z nás vyzerá nějako takto. To já si prosím vás odmyslíte člověka s úpalom čelenkom a v nějakom vystrednom modnom outfite. Ale teda, každý jsme tvorení zo 60 až 70% vody, 20% bielkoviny, niektorým nadávajú aj do proteínov, 10% tuky a zvyšok tvoria nukleové kyseliny, minerály a uhlovodíky. Nicméně přiznejme si, že tohle je před zkouškovým. Po zkouškovým výrazně ubyde vody, přibyde alkoholu, kterým kompenzujeme náladu po zkouškách, ať už dopadly jakkoliv. Tak nějak. Zamejme se však na ty proteíny. Proteíny jsou různě zariadené reťazky aminokyselin, akýchsi 20 základných stavebných kameňov týchto proteínov. Môžeme si ich predstaviť ako takéto hračkárske kocky. Povedzme, že máme proteín približne, alebo dajme tomu, 150 aminokyselín dlhý. Avšak tento proteín je stále zložený z rovnakých 20 základných, ale niektoré sa v tomto proteíne nachádzajú viackrát, iné menej a niektoré už vôbec. A tyhle naše základní stavební jednotky aminokyseliny jsou řazeny do proteinu nebo do takového proteinu, ty kostičky se přeci jenom představují mnohem jednodušeji, jsou zodpovědné za biologické procesy, které probíhají v našem těle. Některé ty procesy jsou velmi nepříjemné, jako například, když se nám rozbují rakovina, ale na druhou stranu některé jsou užitečné a příjemné, když třeba alkohol dehydrogenáza odbourává alkohol. Karel je zase zase v živle. Aby sme však vedeli, ako tieto biologické procesy fungujú, ako ten alkohol sa vlastne odbojáva, musíme poznať štruktúru daných proteínov. Z našich 20 základných stavebných kameňov môžeme postaviť však miliardy proteínových štruktúr, tak ako stehal vieme postaviť milióny domov. A abychom věděli, jak tyhle naše domy vypadají, nebo domy, nebo chaloupky, někde tady je Jiří, zdravím Jiřího, tak potřebujeme nějakou metodu, která nám umožní vhled až na úrovni jednotlivých atomů. To už jste tady dneska možná slyšeli. A jak jsou atomy velké, možná taky tušíte, je to zhruba desetina miliardtiny metrů. To nás opět přivádza k našej obrovenej skratke, člověk by nepovedal. A je to? Nukleární. Magnetická. Toto nie. Rezonancia. Nicméně, takhle to nevypadá. Tohle, když se řekne nukleární, nebo magnetická, nebo rezonance, nesouvisí vůbec s naší metodou. Naše metoda je naprosto bezpečná. Je naprosto bezpečná, nemusíte se jí vůbec bát. Ti pomůžu. Tak. A abychom mohli magnetickou rezonanci provozovat, potřebujeme silný magnet. Ten magnet si vyrobíme pomocí cívky, kterou stočíme do solenoidu, ještě existují toroidy, ale nemotejme to semka, a ponoříme to do lázně s kapalným heliem. To je docela kosa, to je zhruba 4 kelviny. Pokud neznáte kelviny, váš problém. Ve stupních Celzia je to minus 269 stupňů Celzia, zhruba. Může to být ještě horší. Zapomněl jsem na něco, myslím, že magnet máme. A ako to súvisí s tým nukleárnym, teda jadermin? Pozrieme sa na náš model atomu. Zanietení fyzici a chemici teraz zatvárajú oči pred deterministickým zobrazením elektronovým orbitálov. Ale peď sa každý vieme, že elektróny obiehajú okolo jadra po určitých dráhách a pritom sa točia. Spinom ako vlastnosťou však disponujú aj samotné jadra niektorých izotopov prvkov, čo ich činí NMR pozorovateľnými. Môžeme tento jaderný spin porovnať napríklad s kompasom.
Všichni předpokládám, že víte, jak funguje kompas. Máme vnější magnetické pole Země, které je zhruba 45 mikrotesla, a střelka se nám orientuje podle tohohle vnějšího magnetického pole. Nicméně v okamžiku, kdy vložíme naše molekuly, naše spiny, jak jste si určitě už zapamatovali, do magnetického pole, které je 300 až 460 krát tisíckrát intenzivnější než magnetické pole Země, tak tyto spiny nám začnou vykonávat precesní pohyb kolem zetové osy. A co je to ten precesní pohyb? Dej mi chvilku. Pojďme si to ukázat! Spinka! Troška vám, abyste všetci dobře mohli vidět. Ako můžeme vidět, spinka si v pokojnom stave kľudne vykonává svoj precesný pohyb. Tento pohyb je tak ladný, že spevačka Kylie Minogue dokonca o ňom zložila na jeho poctu pesničku s názvom Spinning Around. Lodyha, lodyha, budu zpívat, tak se připravte. Já jsem měl být tanečníkem a zpěvákem, takže Věra je boční ten vedlejšák. Můžu? Je to tvoje. I'm spinning around, get out of my way, I know you like it like this. Myslím, že toto je asi nejhroznější Halloween, ale co je ještě hroznější, že toto je celá realita. Avšak. Ne, to takhle to zůstane, nebojte. Spin se stále točí. Spin se stále točí. Čo však vieme s týmto spinom ďalej urobiť, je, že mu dodáme energiu pulzom. Spin sa vychyľuje. Doufám, že ešte funguje mikrofon. Ja nerozsadlo sa ma. Spin sa vychýlil. Čo sa ďalej deje so spinom? Vracia sa do svojho pôvodného stavu rovnobežne so zetovou osou nášho imaginárneho magnetického poľa. Tento proces sa deje procesom precesným a nazývame ho relaxácia. Ja som sa do toho trochu zamotal, nicméně věřím, že všichni už víte, co je to NMR. Víte, jak vypadá spin, že pole dance nám může být užitečný jako osa Z. Jdeme dál. Teda vieme, že spin je užitočný. A vieme aj to, že spin môže v magnetickom poli rezonovať. Tak ako v nás momentálne rezonuje pohľad na Karla, ktorý sa dotočil. A môžeme ísť ďalej. Tak, takže môžeme začít měřit. Pokud ste nikdy nevideli magnet NMR, tak si možná vybavíte, pokud ho poprvé uvidíte, něco jako tady tuhle hračku, jak se to jmenuje? R2D2. Komunikace s tím občas bývá docela problematická, ale v okamžiku, kdy to zvládnete, máte vyhráno a můžete mít různé velikosti. Od 300 po 950 MHz spektrometry. Takže jdeme mejať. Máme naše kostičky, naše proteiny v kyvetě. Takhle vypadá naše kiveta, kde máme, někde tady máme skutečnou kivetu, abyste si nemysleli, že šmečkujeme, tak tady je, takhle vypadá normálně kiveta, 500 až 600 mikrolitrů vzorku, takže tohle je trošku víc, tohle je 700, hrnem brnem. Tak. Naměráme si jako prvé 2D spektrum. Karel nám ho predvedie. Toto 2D spektrum, nazývané COSY, nám povie, z koľkých aminokyselí náš proteín pozostává. Ako som na začiatku spomínala, tých 150, tak by sme boli schopní na tejto plachte ich spočítať. To 150, zistili by sme, že náš proteín je celý a je v poriadku. Ty píky, to sú píky. Pokud vám to přijde ako fleky, tak nejste sami. Třeba kolegové z Plevka Labu by tomu říkali fleky úplne stejne a divili by sa našemu nadšení. Ale my je máme rádi. My totiž pomocí tady těchto fleků píku, prosím vás, píku. Můžeme změřit strukturu a zjistit, jak jsou ty atomy uvnitř proteinu orientovány ve spektru. Problém je v tom, že je to práce otravná,
a strašně namáhavá, jak časově, tak psychicky, takže to neděláme a na to tady máme studenty. Oni se s tím jakž takž poperou. V kľude. Za to radosť z učenia takejto štruktúry je taká nákazlivá. Ak poznáte, zabudla som dodať, že kľúčovým spektrum, ktoré som im práve podhodila, je 3D spektrum nazývané nosy. Môžete mu zatlieskať. Ďakujem. Je to nosy spektrum. A radosť z učenia tej správnej štruktúry je taká nákazlivá, že až zdomacnilo porekadlo, v nouzi spoznáš přítele. Tak, výborně. Studenti jsou šikovní, v mezičase, můžu vydám, bez výplaty. V mezičase nám postavili náš protein, který vypadá trochu jako domeček nebo chaloupka, znovu zdravíme Jiřího. Ale vidíme, že tady je něco špatně, tady nám něco chybí, jako když tubulin se splaší a nechce polymerizovat. Čímž pádem se nám rozbují rakovina. NMR je geniální v tom, že můžeme hledat lék, který nám to díru zapraví. Je to takový povadlý, takže můžeme zkusit Viagru, nefunguje. Můžeme zkusit Paralen, taky univerzální, nebo Brufen, vidíte, taky nefunguje. A nebo můžeme zkusit Paclitaxel, nebo Docetaxel, prostě taxolové léky. A když se podíváte, perfektně nám to tam sedí. Takže jsme vyléčili rakovinu, částečně, některé typy. A náš protein je stabilní. Ze všech stran se můžete podívat. Stabilní. A viděli jste, jak NMR funguje při studiu a studiu struktury proteinu. Nicméně, my jsme na začátku říkali, že NMR funguje i v medicínské diagnostice. Proces je přibližně rovnaký. Máme magnet, v těle kopec spinov, jako jsem vzpomínala, hlavně těch izotopů vodíka z vody. Tak pojďme si to ještě predvesť túto ďalšiu skratku do vášho slovnička, ktorú všetci poznáte. Ale princíp je stále ten istý. Je to proste NMR na všetko. Pacient David na rezonanciu. Tak, šup, šup. Není potřeba se bát magnetu, prosím vás. Ono to tam hučí, ale... Tak, Davide, myslí na něco, v hlavě nemá nic. Davide, něco inteligentního. Schrödinger ať zaplesá. Výborně. A můžeme vidět, že David má mozek naprosto v pořádku, relativně. Čímž pádem děkujeme pacientovi. Může zdrav odejít. Tak. Já myslím, že to máme vše. Dozvěděli jste se, jak magnety a magnetická rezonance může být užitečná. Ako se spiny točí? Jak se spiny točí. Stále lepší a lepší. Já vám děkujeme za pozornost a někdy nashledanou.